Čus, vítám tě u nového videa. Právě teď se nacházíme na mém oblíbeném místě v Lokti na mistrovství světa v motocrossu. Jsem tady už podle mě tak 11. ročník, něco takového. Letos je tu se mnou zase i Nekros. Čau Nekro. Čau. Jak to jde, dobré? Dobré, super. Včera co party? Po piči, no. Po piči. Je to tady skvělé. Jsou tady brutální party, ukážem si. Je tady podle mě ojedinělá atmosféra, že? Jede to docela. Protože tady jsou fakt jako sataní ti lidi. Tohle tady je partystan, který večer bude úplně kompletně narvaný lidma. Bude to až dozadu plné, všude budou lidi. A ta atmosféra je tu fakt úplně unikátní, takže to si necháme až na večer a teď se jdeme podívat, jak to tady vypadá, jak to tady funguje. Ti, co vidí vlog z minulého roku, tak už možná ví, co je čeká, ti, co ne, tak jdeme na to. Tady je vlastně taková hlavní ulice, kde jsou různé stánky partnerů, jídla a takovéhle věci, všechny možné. A hned tady za tím stanem, na té pravé straně, je už přímo trať. Byl tady když takový legendární skok, ten už je daný pryč, protože se nám dost lidi rasili. O, co to je za kraď asi? To potřebuju asi. Ty potřebuju 100%. Tady jsou různé stánky, věci. A tady už máme přímo trať. Tak tady vcházíme do jedné z nejzajímavějších částí, čím je pedok. Takhle to tady vypadá. To je tu nově, tady ty klikadice. Tady jsou úplně všechny týmy, půjdeme si to projít. Je to obrovitánské, ukážem si to z terasy nahoře. A je to tu fakt obrovské. Tady je Monster Zona, kompletně zádalé konstrukce, tohle je vlastně kamion celé, který tady přijede a rozloží se. Tady jsou zrovna malíca party, tady je ulice, kterou se vychází přímo z okruhu. Budu vám to ukázat na terasu, jak to tady vypadá, nebo spíš na druhé patro Monster Leagueu. Já miluji ten pohled, tady asi z toho vždycky dělám fotku každý rok. Tady vidíte na trať i na start, což je úplně skvělé. Tady jsou ty tribuny, tady všude budou hořet týmovnice a ta atmosféra je tady úplně neskutečná. A tady na druhé straně jsou kompletně všechny depa. Podle těch dep můžete vidět, že už to není prostě závod těho malých týmů, ale jsou tady prostě obrovské tovární týmy, které jezdí vlastně celý svět. Protože tohle je vlastně jedna z zastávek celosvětového šampionátu. Takže tady jsou ti největší hráči, ty nejsilnější týmy a potom samozřejmě tam dál ještě pokračují ty menší týmy a takový ti, co nejezdí MXGP, ale ty menší kategorie. Takže takhle to tady vypadá. Tam dole jsou ještě kempy a je to strašně rozsáhlé, ten loket obrovský. Já si nechci kecat, ale myslím si, že tady je každý rok okolo 20 000 lidí. Což je fakt jako mazec. Dobré ráno, teda spíš už dopoledne, bych tak řekl. Nejsem úplně schopný specifikovat, co si to včera dělal na tom mejdanu, to byl extrém. Hodně dlouho jsem nezažil takovou kalbu. To byl úplně masakr, to bylo třeba 2,5, možná víc lidí. A neskutečná atmosféra, jakože hodně se často stávalo, že tam lidi dělali mega bordel a včera to bylo úplně, ne že poklidné, bylo to divoké. Ale bylo to úplně boží. Já jsem hrál 2 hodiny v kuse a užil jsem si to úplně do totálního maxima. Takže, teď se jdem podívat na okruh, kouknem se ještě jednou do Monster Zóny, zahrajem si nějaký setík, máme se na nějaké motorky, možná dám kameru klukům, ať se skočí kouknout třeba na stada tak, pokud bych neměl náhodou čas. A máme se, jak tam vypadá.
protože loket je fakt moje úplná srdcovka, tady jezdím třeba 10 let si myslím a mám to mega rád. Strašně si mi líbí ten posun toho všeho a to jak to funguje. Takže vyrážíme směr okruh a omlouvám se, jsem tak mrtvý, ale fakt to byl včera hrot. Je tady úplně miliarda lidí, protože dneska je samozřejmě hlavní závod. Takže to tu úplně natřískané. Trak je tady mega výhoda, protože vás všude pustí. Samozřejmě máme vjezdovku, ale nikdo to neřeší, protože je jeden trakem. Ale vidíte, kolik je tady lidí, to je úplně masakr. Oskar tam je, byl asi jejka první. Rolando se kvůli tomu propadl. Jsme na motokrosu a kluci tady dělají na formuli. Tak já jsem si dával setíček tady, už je tu klid teďka, měli jsme vlastně rigrájo, to jsem vám natáčel. To je vlastně takový, jakože tu přijdou rajdři, rozhazují si věci do lidí a je to prostě takový jako giveaway a meet and greet s jezdcema. Že já vám budu ukázat nahoru, jak to vypadá, že tu je tolik lidí. Ale na ten Rig Riot tady bylo úplně namrdeno před tu stage. Vám tu hodím nějaké záběry na výšku, protože jsem to nestihl točit na kameru. Ale ukážeme, jak to tady vypadá, když je tady tak úplně přeplněno. Letos je to brutální masakr. Teda pro racing, z toho tady také vidíme. Druhý je Martin Kroos a Oro Racing, tím co tu mají známosti. Tady vidíme potom na MXGP na hlavní závod, tady všude hoří světlice, dýmovnice a je to úplně masakr. Ta trať se v jednu chvíli ztratí, protože všude je ten dým z těch dýmovnic a od těch lidí. Tady máte kompletní pit stop. Tady je teďka v GoPro nějaký giveaway. Je to obrovské, ty závody jsou fakt už obrovské. Kluci říkají, že myslím, Itálie je nejsilnější, ale to bude Belgie, tam je nějaké finále a tam je to úplně totální masakr. Tady kompletně velké zázemí, prosklené, vystavené motorky, jídelna tam je, prostě všechno. Mechanici mají obrovské depa. Půjdeme si to projít, teďka vám to ještě ukážu, jak to tady vypadá. Jak to mají vlastně rozestavené ty svoje stany. Mají tam x motorek, mechanici prostě makají. Je to fakt šílené. Líbí se mi, že tady jezdí takový prci a prostě ti taťkové s nima čekají na trati, asistujou tam. Je to super. MXGP jako ty nejsilnější samozřejmě jsou úplně největší masakr, ale mega cením tady ty prcky, co tu prostě lítají. A nebojí se toho a vysílají to tu úplně do nesmyslu. Vám ukážu, jak to vypadá ještě v depech. Samozřejmě tohle jsou ty top týmy, které tady můžete vidět. Ale potom je tu spousta menších, kteří mají prostě karavánek, jenom mají prostě takový paravan spuštěný a mají v tom vlastně jako celé depo. Tady máme Yamahu. Mně se strašně líbí, že vlastně vidíte tady všude prach a bahno, tak tady je úplně čisto všude. V každém tom depo je prostě čisto. Jo, tady vidíte garáže od Yamahy a tady vidíte jenom její jídlnu. Tohle už je úplně jiný svět. No. Tohle už je úplně jiný svět. A oni vlastně tady skončí a hned přejíždí na další závod. Tady máme už třetí kamion, jenom od Yamahy. Masakr. Jsem říkal, že představit, kolik ty motorky musí dostat péče. A tady máme ještě další kamion Yamaha. Takže takhle to vypadá. Tohle byly samozřejmě ty jedny z největších stájí. Půjdeme se pár na tu prosklenou. Vám ji ukážu. Já si super nedokážu představit, kolik musí stát provoz tyho takového obrovského týmu, kde máte prostě hromady mechaniků, máte ty kamiony a prostě jedete vlastně celý svět. To musí být prostě úplně šílenost. Teď přicházíme k té kavě. Zase tady mají kamion s garážima, mechanici, všude je čisto. A tady mají tyhle prosklené rozjížděcí návěsy. Tady jsou motorky vystavené a tady mechanici makají
kompletně vyklimatizované prostě dílně. A servisujou motorky po závodech. Takže takhle nějak vypadají depa. Vedou odsaď až úplně, úplně dozadu. Jak jsem říkal, tady jsou ty hlavní, ti velcí hráči, a potom to pokračuje k těm menším. A je tady prostě totálně přemrno lidma. Letos podle mě je to jeden z nejnavštěvanějších ročníků, protože to, co tady bylo na party, to, co tady dneska, je totální masakr. Tak, už se nám to tady začíná plnit, protože za chvilku nám začíná Monster Energy Rig Riot, skončí nám závody, spousta lidí jde do depa a já vám teďka předám tady Mariánka, protože je se mnou. Kam zmizel? A tam je. Takže já mu předám kameru, on se vám bude na trať a ukáže vám, jak to vypadá na trati, protože je tady samozřejmě i Míša a Míša to tady zná úplně dopodrobna. Takže já jdu hrát a vy se běžte pojít na trať. Thank you.